Zdravím všechny příznivce mých videí. A jelikož je léto, dá se říct, že půlka prázdnin, tak je taky čas dovolených. A my s mojí půlkou, teda manželskou, jsme si zaplatili dovolenou v Karlových Varech a ubytovali jsme se v rezidenci Moser, je to kousek od Karlových Varů, takže vlastně teď čekáme na autobus, který nám za chvilku jede, aby nás dopravil do centra, během zhruba 15 minut, do centra Karlových Varů. Vystoupíme spíš kousek od centra. No a tam začne náš relax. Máme potom ještě v plánu zajet do Mariánských Lázní, na Františkových Lázní. Tak uvidíme, jak to všecko stihne. No, zatím teda čekáme, až přijede autobus. Nastoupíme a hlavně se podíváme hotel Pup. Nějaké ty vřídla ochutnáme. Budu se snažit to všecko natočit. Takže zatím mějte se. Tak to jsou taky Karlovy Vary vlastně. Ono, pokud nejdete do centra, tak to je úplně obyčejné město, kde jsou miliony, miliony aut, zácpy, bouračky a tady tohleto. Tady se konečně díváme na hotel Thermal, kde se teda pořádají filmové festivaly. Vidíte, že nevypadá moc vabně. A navíc pod ním teče v korytě nějaká řeka, mám pocit, že to je Ohře, to musím ještě zjistit, ale smrdí místama jak bolavá noha, takže nechtěl bych se v tom určitě koupat. Ani plavat, nebo se jenom osvěžit, jo? Taky na ní není vidět, že by se tam někdo osvěžoval. Jo? Tady potom kousek od termálu, nějaké mi to přijde jak Vietnamci, prodávají se tam bundy, tašky, hráčky, všecko možné. Jo? Takže stejně bych si tam asi nic nekoupil, to si můžu koupit u nás. Takže jste viděli hotel Thermal, no jsem z toho celkem zklamaný, mohl být i hezčí, ale až se to asi opraví a sundá se to lešení, tak snad bude pěkný, tak jak to vidíme v televizi s červeným kovercem. I když teda těch ruských občanů by tu už nemělo být tolik, tak plakáty s ruskými nápisy jsou tu furt a ruština teda je tu slyšet pořád hodně. Jo. Myslel jsem si, že tu potřebu rukou třeba Bartoškovi, ale koukám, že to určitě nehrozí. Tu už za chvilku se blížíme. Začínáme korzovat po kolonádě, ještě chvíli. Taky jsme tu byli na záchodě, cena klasika 20 korun za osobu. Tady si teda můžeme přečíst, že tu takové spousty těch břídel, proti čemu to všeckému je, jakože poruchy zaživacího ústrojí, výměny latkové, diabetes, dna nadváha, paradontoza, takže tu přijedeš na pokraji sil a odjedeš, když to pilně budeš pít jako zdravý člověk. Tak jsem zvědav, až k tomu přijdem, budeme si muset ještě koupit to cecatko takové. Lidi, ještě tady na začátku procházky bych chtěl pozdravit svého kamaráda Lumira, který doma určitě těší se na to, až to natočím a zveřejním. Takže Lumire, já tě zdravím a všecky tohle kolem tebe i naší sauně. Na 47 stupňů. No a co to všechno léčí, to už jsem tam řekl. A je možné,
že se někde potom o tom, když je to 12, v nějaké brožuře pod číslem 12, dozvíte konkrétně, co všecko podrobnosti léčí, jaké hloubky a tak dále a tak dále. No, tady je už plný stánek těch cecátek, tak fakt nějaké musíme koupit a musím si vyzkoušet, jak to vlastně, většinou to asi je horké, jak jsem se díval, kolem 60 stupňů, projdeme to pomalu a zkusím si vždycky zacucat, abych vlastně byl zdravý, když už jsem tu. Jo, takže jsme si konečně koupili cecátko, tu jsou popsané všechny prameny a teploty. A já se teda obětuju z naší dvojice jako ten statečný, aby to teda zkusit. Nabral jsem si pramenu číslo 12, tak první pokus. Je to sadový pramen. Kdybych už to nesí potom říct, tak je to sadový pramen. Je to špatné, je to vlažné, trošku slanější, ale přijde mi to, že to je trošku i na sladle. Nevím. Dáme mamince. Tak, mamina teda, zkusíme. Tak je to na sladle, nebo se mi to zdá? No, je. Je to trošku na sladle, že? Ale žízeň s tím zahánět nebudu. Tak jdeme ještě zkusit ten hadí pramen. No, děda by vypadá. Mamina statečná, nabírá do cecatka. A tak, mamina statečná, cica, tak popiš to. Připadne, že je to stejné jak tamto. No. No, tak teď já zkusím hádí pramen. To je jako dobrý pokaz. Je studenější, přijde mi, že je to samé jak tam ta. A to, to je. To je 15, tam to bylo 12. Nevím. To bylo, ano, sadový, tam byla 12. Takže 14, 13 jsme někde ztratili po cestě, ale tak na to koukám, to je tak velká škoda to není. Vidíte sami, že u každého pramene začíná být tlačenka a to je teprve jeden raz dopoledne a je krásný. Takže u těch dalších tam, hlavně jsem zvědav na ten pramen, jak se točilo vrchní prchní, ten je tam na koncu, někde dokonce říkají, že je vyvedený ven, tak tam asi bude lidi jak opic. Tak jdem tam pomalu, samozřejmě ještě přes celou kolonadu, podíváme se na ten zbytek pramenu a různé jiné. Samozřejmě musíme někde nakoupit lazeňské oplatky, to je základ jakoby dárku z lázní, takže jak bude možnost. Tady totiž v podstatě dokupy nic jiného není, akorát stánky s těma cecátkama a pak stánky s oplatkama, můžete si vybrat jednotlivé, buď teplé nebo studený, on vám ohřeje asi v mikrovlnce. Jeden jsem si dal, no byl teplý. No. Takže potom rozdělíme krabice doma, které nakoupíme. A bude. A máme povinnost splněnou dovést něco z lázně. Pod námi je pramen Svoboda, takže budeme zkusit, co tam teda je. Tak jsme si natočili pramen Svobody, je celkem horký. Má píšu 65 stupňů. Tak zkusíme teda, ať si neopalí hubu teda. No, 65 stupňů to mít nebude. Já si myslím, že většinou ty prameny, když tam píšou třeba 40-50 stupňů, že to má tam někde dole, jadr. Teplotu. Když to vyleze nahoru, tak to trošku skladuje. Takže pramen, Svoboda. No, takový železitý, takový nijaký. Vypil bych to, ale moc nemusím. Teda to je pramen číslo 8 a já
pak horký, je to cítí tady v ruce, ta vodka. Je to tež takové, já už s tím končím, je tu těch pramenů neurekom, v každém kutě něco, co strčí z těch trubek, je to horké a je to zhruba všecko stejné. Tady toto už je tady typická obchodní čtvrť, kde koupíte všecko možné. Hlavně tu jsou klenoty a různé takové pozlacené. Mně to přijde všecko takové jakože typicky ruské. Jo, všecko těžké, pozlacené. Jdeme na tu břidelní kolonadu, která je tady za rohem, už to vidím, protože mi se to pořád nezdalo, říkám sakra, má to být břidelní kolonada a jsou tu kura samé kura skleněné suvenýry. No, tak už jsme tu teda. Takže tady to, kde všecko ochutnáme, tak zaručeně budeme zdraví. Ten vodopis, kterého jsem točil, vrchní první, akorát ho vytáhli ven, proto má i menší střík, a protože se to opravuje vevnitř. Tohle je to místo, kde právě Abraham svedl všechny ty čišníky, kde se teda hádali o to, který z nich je ten pravý a který falešný. Tu šelmu stvořil nějaký umělec Michael Gabriel. Je údajně poskladaná z leštěných ocelových plechů a když ji obcházíte, tak mění svůj tvar a nabývá jakoby jiných rozměrů. Tak nějak bych to nazval. Takže je tu povíceno takových slov, konkrétně ten kůň, kterého jsem nekomentoval, bo jsem si neodspomenul na to jméno, jak se těma rukama opíral o tu zem. Lidi, nechtěl jsem to točit, ale musím. Fakt, jako jsme uvolnaní, máme toho dost. Gulašovka je prostě gulašovka. Super, fakt je tady dobrá, takže nechme si chutnat. Teda po dobrým obědě už teda se nám nikde moc nechce, ale když chceme vidět motýly, tak musíme na tu vyhlídku Diana, kde je tady ta řada, to už nějak dáme, uvidíme, co tam bude. A tak to vypadá za nami.
něco. Ještě nebyli, mám pocit, že to už ani dneska nestihne. Takže rozhlednu máme za sebou, viděli jsme Karlovy Vary. Jsme taky zlaté kopule pravoslavného kostela ruského, ale tam se fakt už nedostaneme, už se nabejíce. Takže teď ještě na motivy se zajdeme podívat a pro dnešek stačí mu. Tady koukám, cedulka nám ukazuje 30 metrů dolů po schodech do toho motýlího domu, že to tam je krásné. Když je tam vidět larvy, kukly, motýly, tak jsem na to zvědavý. Dokonce jsem si dělal srandu, že bych si dal bramborák a tady ho mám zdal. Sice zřelím, ale je. Teda dorazili k tomu motýlímu vstupu, kde je lezné 100 korun. Tak jdeme. Takže jdeme teda dovnitř, jo? Jsme si s maminou dali palek v rohlíku, to už to pro dnešek stačí. Viděli jsme motýlí dům, který z celých Karlových Varů fakt stál za to. Takže teď sníme palek v rohlíku, přejdeme dolů a pomalu se odebereme do rezidence, kde máme bazén, hlavně saunu. Takže zatím se všichni držte a uvidíme, když to vyjde. Takže jsme zase navštívili zítra. Možná Mariánky, možná Františkovi, zjistíme, jak se tam dostat. Tak zatím všichni. Čau, čau.